Blíží se Velikonoce a proto je nejvyšší čas naučit se péct tradiční jídáše. Nejprve si připravím kvásek. V mističce mám vlažné mléko. Do mléka si nadrobím droždí. Je lepší, když to droždí má pokojovou teplotu. Dám trošku cukru a trošku mouky. Zamíchám a nechám chvilku vzejít kvásek. Klidně můžete ten kvásek dát do mírně předehřáté trouby. Než se mi zvedne kvásek, připravím si do mísy suroviny. Takže nasypu hladkou mouku, polohrubou, přidám cukr a to je prozatím všechno. V mouce udělám důlek, do kterého potom naliju kvásek. Kvásek teď naliju do mouky. Je potřeba trošičku zamíchat, aby to droždí, které si sedne dolů, se smíchalo s mlékem. Teď přidám jeden žloutek. Vždycky přidávejte žloutek až do toho mléka, protože samotný žloutek s moukou by se spojil a udělal by tam takové žmolky. Začnu pomalu míchat a až se mi mouka spojí s mlékem, přidám změklé sádlo. Těsto mám smíchané, ale než ho vyndám z mísy, přidám maličko hladké mouky, aby se mi těsto při tom míchání oddělilo od stran. Takže jenom trošičku mouky. Ale to k tomu kynutému těstu přeci jenom patří. Teď si dám trochu mouky na pracovní plochu. Buď rukou, nebo můžete stěrkou. Vyndejte těsto z mísy. Stačí takovým jednoduchým pohybem udělat vláčné těsto, které si teď přendám do mističky. Na dno dám trochu mouky, aby se těsto nepřilepilo. Dělám úhledný bochánek, který mám z vrchu zasypaný moukou. A dám na teplé místo vykynout. Takhle má vypadat správně vykynuté těsto. Já ho teď opatrně vyndám z mističky, posypu moukou, stejně taky pracovní plochu. Maličko ho rozválím a pomocí nože si nakrájím tenké proužky. Krájte ostrým nožem, zoubkovatý nůž není příliš vhodný na krájení těsta. Tak a já si uválím takovéhle malé válečky. Pokud by se vám těsto lepilo na ruce, stačí si je malinko potřít studenou vodou. Tak, udělám takovéhle malé jídášky, které si přendám na plech s pečícím papírem. Když budete mít delší okraj, nevadí, klidně zahrňte dovnitř a dejte na plech. Dávejte na plech vždycky dál od sebe, protože to kynuté těsto krásně ještě nabide. Je potřeba před pečením ho dát ještě vykynout. Takže rozválím okolo ruky, udělám takový jednoduchý pohyb, udělám takovýhle uzlíček. Ideální je, pokud ty jídáše dáte například do trouby, kterou si předehřete na, dejme tomu, 50 stupňů a necháte je v troubě hezky vykynout. Já teď potřuji dáše rošlehaným vejcem, díky kterému při pečení krásně zezlátnou. Takto vajíčko je potřeba hodně dobře našlehat, aby se vám ten bílek netáhnul. Tak nemusíte vždycky dělat jenom tyhle uzlíky. Někdo dělá třeba i takové copy, nebo jenom zatočené válečky, takové spirálky, jak je každý zvyklý. Poslední. U kynutého těsta je opravdu důležité, abyste takhle předpřipravené těsto dali opravdu vykynout, protože díky tomu kynutí to těsto bude krásně nadýchané a vláčné. Takže já dám těsto teď na chvilinku do trouby vykynout a pak ho dopeču. Jídáše se mi dopékají a já si teď připravím to, čím ty jídáše ozvláštním. V mističce mám med, v druhé mám citronovou šťávu, kterou naliju do medu. Dobře smíchám dohromady, vznikne krásně sladko-citronová taková hustá šťáva. Pokud máte doma cukernatělý med, dejte ho ve sklenici na chvilinku do horké vody a on se vám zase takhle krásně rozpustí. Jídáše už mám dopečené, vyndám je z trouby a ještě horké je tímhle potřu. Přidržím si plech
jiráši zůstanou nejenom takhle krásně lesklé, ale uvidíte sami, že ta medovo-citronová chuť tomu dodá opravdu punc zvláštnosti. Většinou přetírám dvakrát, protože ta první vrstva se tak jakoby vsákne. Jiráše nechám vychladnout a můžu je servírovat. Voňavé jiráše mám hotové a já věřím, že vám budou velice chutnat.